tam vylezu. Já mám na to dobrou obuv. Jestli si něco uděláš, tak tě tak zmátím. Ještě ti přidám, já zkrátku jeden. Použij lano. Počkej, já si taky. Předběhni ho na laně. Rozky vychybíš kluslička, on tam nemůže. To bylo opravdu výborný lanový centrum. Já nemám jak. Ahoj, Použij lano, Rostě, použij lano. Aaron zatím jediný, co předved, že přispěl dobrou radou. Já jsem tam vylez. Ty bučičky nejsou úplně vhodné. Já bych musel zavázat boty. Možná. Hodně houpat ke tři. Já pod tím stát nebudu. Hodně houpat. Pojď. Ty vole, počkej. No nic, to stačilo. Já se bojím.